Během Michigan Challenge jsme viděli puk nabírat na hokejku několika způsoby, včetně backendu v podání Marka Daňa. Šikovnost bleskově si nabrat puk na čepel ukázal i Jiří Ticháček, který se jako obránce dostal až na bronzový stupínek. Přeskočili už ho jen dva hráči. Jdeme na finále. Jan Schleiss umí s pukem neuvěřitelné kousky. Takhle nám zadribloval před kamerou a fintu Michigan zvládl rovněž luxusně. Jan Schleiss puk nabíral na hokejku trochu jinak než Jiří Ticháček. Na rozdíl od obránce Kladného v uvozovkách nalepoval na pásku odpadky. Možná složitější varianta, ale plzeňský kapitán byl o půl sekundy rychlejší než Ticháček. A ještě měl rezervu. Na té tyčce druhé je těžký, že už to pak jako vyhazuje a tam je potom strach, aby ten puk nevyletěl z té hokejky pryč. A jak odpověděl Jakub Rychlovský? V době střihu tohoto videa s 18 góly nejlepší střelec typ Sport Extraligy. Jakub Rychlovský také puk na pásku lepil a jako jediný ze všech hráčů, kteří šli do této disciplíny, se dostal pod 26 sekund. Je tedy vítězem Michigan Challenge. Párkrát jsem se to tady předtím zkusil a když v tréninku chodíme s na golman, jak předtím většinou s Martinem Láskou zkoušíme sice jinak to nabírat, sice přes tu špičku, jak to dneska většina hráčů dělá, ale tady u té disciplíny mě přišlo ideálnější to brát přes tu patku, jak se to dělalo dřív. No. A když se oba finalisté tuhle fintu naučili? My jsme to dělali jako mladí, prostě když byly různý ty kempy a byly ty dovednosti. A já si myslím, že prostě už v 9. třídě s Kubaldou a takový jsme hráli, jsme dělali prostě různý takovýhle jakoby ptákoviny. Dřív to byly srandičky, že když se to nepovedlo, tak jsme dostali, že kotel. Ale teďka prostě tím, jak jsou všude média, dělá se to v zahraničí, dělá se to všude v Americe, tak už jsou k tomu benevolentnější ty trenéři. Já si myslím, že ještě když jsem začínal ve Vrchlabí, že vždycky před tréninkem, když je ideální to, že když má člověk suchou hokejku, suchý puk, takže vždycky, když se vysypali puky před tréninkem, tak jsme všichni to snažili se, že jo, nabírat na hokejku a různě jsme se s tím házeli, pak jsme to zkoušeli na backend. A myslím si, že potom přišla taková inovace v tom, že ty hráči v té NHL, v té rychlosti, takže to začali nabírat přes tu špičku. To si myslím, že je takový lepší, že dnešní hokej je extrémně rychlej, takže prostě na to je v té rychlosti, že to je takový rychlejší, než se tam k tomu stavět a brát to přes tu patu, že přes tu špičku to jenom v té rychlosti nabrat, je v tom zápase podle mě lepší varianta než tohleto. No. V Tipsport Extralize registrujeme stále více pokusů o tuhle fintu. Předvedou nám ji v budoucnu někdy i Jan Schleiss a Jakub Rychlovský. V juniorce jsem také dal gol v Brně, ale v lize prostě je to těžký tam. Ten hráč na to musí mít podle mě víc času, dobrý let, nebo některý kluci, co to nabírají při špičku, tak samozřejmě, když se jim to povede, tak je to rychlý. Úplně si nemyslím, že bych měl na to situaci, že bych ten puk tam měl na ten čas za tou bránou, na to, že bych tam mohl poslat. Párkrát jsem tam v hlavě měl a když jsem se na to chystal, že bych to tam zkusil hodit, tak většinou tam na mě vytal, že už to většina těch beků třeba už to vědí, že se ty hráči na to chystají, tak jsem ten bek na mě většinou skočil z té tyčky, takže jsem se vždycky rozmyslel a většinou jsem s tím pukem vyjel na druhou stranu, když ta odvaha a zkusit to tam hodit. No. Bylo to těsné, ale Jakub Rychlovský je nakonec králem Michigan Challenge. Příště se dozvíte, kdo nejlépe zvládl střelbu na terče od modré čáry. Ve finále se představí David Bernat a Daniel Gazda. Kam zamíří trofej? Do Mladé Boleslavy nebo do Komety Brno? Bernat nebo Gazda? Za týden na Hokej.cz, YouTube kanálu Hokej.cz a facebookovém účtu Tipsport Extraligy.